Po týdnu vás opět zdravím a vítám u přijímačů Svobodného rádia Studia Kalich, tak jako každý čtvrtek z posledních 4 a 30, kdy jste poslouchali cyklus o politickém islámu. Pro ty, kteří těch 34 hodin vydrželi, mám připravenou poslední hodinu. Dá se říci speciál, nebo se vztahuje k tomu, co teprve tiskem vyjde, a vztahuje se k další knize doktora Billa Warnera, a tou je islámská doktrína o křesťanech a židech. Po dohodě s CSPI, tedy s Centrem pro studium politického islámu, vám dnes předložím ukázku z uvedené publikace. Říká se, že opakování je matka moudrosti. Ti, kteří tento pořad poslouchali pravidelně, si budou moci říci, Tohle už jsem slyšel, nebo slyšela, tohle už znám. Je dobře, že si to budou moci říci, nepě jasné, že už o islámu něco ví. Pro ty, pro které to bude novum, to může být přínosem. Ale není to jen a pouze opakování. Jsou zde věci přesně cílené na křesťany a židy v podrobnějším provedení. Je důležité připomenout, Studujte islámskou doktrínu, ne muslimy. Islám má politickou i náboženskou část. Tato kniha je o politickém islámu a ne o náboženském islámu. Nezájem o islámskou doktrínu běžně zdůvodňujeme tím, že ji umírnění muslimové nenásledují. Tato kniha není o muslimech, umírněných ani radikálních ale o politické doktríně islámu a její historii. Když se na islám zeptáte muslima, předávám jen svůj osobní pohled. A jakého muslima se zeptáte? Umírněného nebo džihadisty? Mohamedově suně a Koránu podléhají jak umírnění muslimové, tak i džihadisté. Máme to štěstí, že žijeme v době, kdy je doktrína islámu dostupná pro všechny, kteří se o ní něco chtějí dozvědět. Islám je fascinující téma. V ukázce uslyšíte první tři kapitoly publikace, jejím motem je, Tato kniha je věnována milionům obětí džihádu v průběhu posledních 1400 let. Přeji vám příjemný a ničím nerušený poslech. Kapitola první Přehled Islámská Bible Trilogie Islám je definován Aláhovými slovy v Koránu a Mohamedovými slovy a činy nazývanými Suna. Suna je obsažena ve dvou sbírkách textů. V síře, to jest Mohamedův život, a v hadísech. V Koránu se 89 krát uvádí, že jsou Mohamedova slova a činy považovány za dokonalý vzor pro lidstvo. Hadís, neboli tradice, je krátký příběh o tom, co Mohamed řekl nebo vykonal. Zbírka hadísů se nazývá Hadísi. V této knize jsou použity jen nejsměrodatnější hadísy. Trilogii tedy představuje Korán, Síra a hadísy. Většina lidí si myslí, že Korán je Biblí islámu, ale Korán představuje pouhých cirka 14% celkového textu islámského učení. To znamená, že islám je ze 14% Alách a z 86% Mohamed. Trilogie je základem a celkem islámu. Podíváme-li se na poměrné množství textů v trilogii, pak Koránu je 14%, Síry 26% a Hadísů 60%. Co představuje tato kniha? Tato kniha vychází ze skutečných textů islámské nauky, ne z jejich komentářů. Při čtení těch samých učení, jaká čtou islámští učenci, pochopíte, jak islám pohlíží na křesťanství a judaismus. Je to základ islámu. Není nic hlubšího nebo zásadnějšího než Korán, síra a hadísi. Když budete islám vnímat skrze Mohamedů život, bude pro vás snadné ho pochopit. Fakta zapomenete, ale příběhy si pamatuje každý. Všechno začalo v okamžiku, kdy Mohamed prožil něco, co se označuje za zjevení od jediného boha. Brzy se vynořily příběhy z židovských svatých veršů. Pochopíte židovská a křesťanská učení, jak se odvíjela v Mohamedově životě. V tomto příběhu do sebe všechny díly zapadnou a vše začne dávat smysl. Káfir V této knize na místo výrazu běžného nevěřící používáme termín káfir. Nevěřící je neutrální termín. Výraz káfir je definován v Koránu a není to neutrální slovo. Káfir je zlý, odporný, je to nejnižší forma života. Káfir je dovoleno klamat, nenávidět, otročit, mučit, zabíjet, lhát jim a podvádět je. Obvyklý výraz nevěřící tudíž neodráží politickou realitu islámu. Pro káfiry existuje mnoho náboženských pojmenování. Politeisté, modláři, lid knihy, to jest křesťané a židé, buddhisté, ateisté, agnostici či pohané. Všechny tyto druhy lze zhrnout pod označení káfir, neboť se všemi lze zacházet stejně bez ohledu na náboženské pojmenování. To, co Mohamed řekl a činil politeistům, je možné činit i všem ostatním kategoriím káfirů. Islám věnuje káfirům velké množství energie. Káfirům je věnována většina Koránu, 64%. A Mohamedovým bojem s nimi se zabývá téměř celá síra, 81%. V hadísech, tedy tradicích, je káfirům věnováno 37 textu. Celkově je v trilogii káfirům věnováno 51 jejího obsahu. Takže zopakujme si znovu množství textu věnovaného káfirům, to jest nemuslimům. Hadí si 37 síra 1 80 Korán 64 a trilogie celkem 51%. Následuje několik odkazů na Korán. Káfirům je dovoleno setnout hlavu. Korán 47.4. A když se na bojišti střednete s káfiry, stínejte jim hlavy a až jim přivodíte úplnou porážku, pevně je spoutejte. Proti káfirům je možné osnovat spiknutí. Korán 86.15 Tito lidé věru strojí úklad proti Mohamedovi, však já rovněž chystám lest. Jen pozhov káfirům a krátký jim popřej odklad. Káfir je možné terorizovat. Korán 8.12 A hle, pán tvůj vnukl andělům, jsem s vámi, podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdce káfiru hrůzu a vy jim usekejte hlavy i konečky prstů. Muslimové nejsou přáteli káfirů. Korán 3.28 Nechť si věřící neberou káfiry za přátele místo věřících. Kdo tak učiní, nedostane se mu od Aláha ničeho, leda v případě, že byste se od nich obávali nějaké hrozby. A Alách vás varuje před sebou samým, a u Aláha je cíl konečný. Káfiři jsou prokletí. Korán 33:61. Káfiři, prokleti budou, kdekoliv se odstnou, a budou zajati a bezohledně zabiti podle zvyklostí Aláhovy vůle těm, kdo jim předtím byli. A nenalezneš ve zvyklostech Aláhově změnu žádnou. Káfiři a lid knihy Muslimové říkají křesťanům a židům, že nepatří mezi káfiry. Jsou označováni jako lid knihy a bratři v Abrahamově víře. V islámu jste však křesťanem, pokud a pouze pokud věříte, že Kristus byl Aláhovým prorokem, že neexistuje nejsvětější trojice a že Ježíš nebyl ukřižován ani vzkříšen, ale že se vrátí, aby nastolil právo šaria. Abyste byli pravým židem, musíte věřit, že Tora je překroucená, a že Mohamed je poslední v řadě židovských proroků? Tento verš o křesťanech a židech je pozitivní. Korán 2.62. Věru ti, kdož uvěřili, a ti, kdož jsou židy, křesťany a sabejci, ti, kdož uvěřili v Aláha a v den soudný a konali zbožné skutky, ti naleznou odměnu u Pána svého. Islámské učení je dualistické, existuje zde tedy i protikladný pohled na věc. Následuje poslední verš o lidech knihy. Pozdější verš ruší nebo nahrazuje dřívější verzi, vys kapitola veřejná učení, anulování. A toto je konečné slovo. Vyzývá, aby muslimové vedli válku s lidmi knihy, kteří nevěří v náboženství pravdy islám. Korán 9.29 Bojujte proti těm, kteří nevěří v Aláha a v den poslední a nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel, a kteří neuctívají náboženství pravdy z těch, kterým se dostalo písma, židé a křesťané, Dokud se nepodrobí a nedají poplatek džizju přímo vlastní rukou, jsou soudce poníženi. Věta nezakazují znamená, že neakceptují právo šaria. Dokud se nepodrobí, odkazuje k podrobení se islámu a právu šaria. Křesťané a židé, kteří neakceptují Mohameda jako posledního proroka, jsou káfiři. V islámu jsou křesťané a židé bezvěrci a lid knihy. Hinduisté jsou politeisté a pohané. Termíny bezvěrci, lid knihy, pohané a politeisté jsou náboženskými výrazy. Pouze slovo káfir vyjadřuje obecně politické zacházení s křesťany, židy, hinduisty, buddhisty, animisty, ateisty a humanisty. Je to prosté. Pokud nevěříte, že Mohamed je Aláhovým prorokem, pak jste káfir. V této knize tedy na místo označení nevěřící a nemuslim nebo bezvěrec používáme výraz káfir. Nevěřící nebo nemuslim jsou neutrální výrazy, ale káfir není neutrální slovo. Je to mimořádně bigotní a předpojaté slovo. Křesťané a židé. Tato kniha je určena pro křesťany a židy, ale při zběžném prolistování zjistíte, že je její velká část věnována židům. O křesťanství je zde jen několik zmínek. To je dáno dějinami. Mohamed žil do svých 53 let v Mekce, kde bylo jen pár křesťanů a téměř žádní židé. V Mekce Mohamed dokázal své očistné spojení s Bohem zvaným Aláh, když prohlásil, že anděl, jež mu přinesl jeho zjevení, je Gabriel, anděl židů. Proto je Mohamed umístován do linie židovských proroků. V Mekce nebyli žádní rabíni, kteří by mu oponovali. Později se Mohamed přesunul do Medíny, která byla z poloviny židovská. Tam mu rabíni řekli, že není žádným prorokem v židovské linii. Zkrátka popřeli jeho hlavní tvrzení, že je Aláhovým prorokem. Židé si Mohameda znepřáteli a on je tam vyhladil. Útočil na ně, kde mohl. I jeho poslední slova patřila židům a křesťanům. Protože v Arábii bylo jen velmi málo křesťanů, nepřisuzoval jim Mohamed politický význam. Nezačal je napadat, dokud si nepodrobil Araby a nezlikvidoval židy. Kdyby žil déle, jistě by o křesťanech existovalo mnohem více materiálu. Korán je odrazem této historie. Nejprve tam jsou převyprávěny příběhy Mojžíše, Noého, Adama a dalších postav z židovských svatých knih, aby se ukázalo, že Aláh trestá ty, kdo popírají jeho proroky. Mojžíšova úloha v židovských svatých textech je osvobodit židy a ne prokázat, že je prorokem. Každý příběh z židovských textů je přetvořen tak, aby ukazoval, že všichni, kdo popírají Aláhovy proroky, budou zničeni. Korán napsaný v Mekce má ve skutečnosti jen jeden motiv. Mohamed je aláhovým prorokem. Korán napsaný v Medíně se obrací proti židům a dělá z nich ta nejohavnější stvoření. Bůh Tory židy miluje, Bůh z Medínského koránu židy nenávidí. Tolik k tvrzení, že Židé a Muslimové mají stejného Boha. Tři pohledy islámu Když se zabýváme islámem, narazíme na tři pohledy. Jednotlivé pohledy závisí na tom, jak pohlížíme na Mohameda. Pokud věříte, že Mohamed je Aláhovým prorokem, tak jste věřící. Pokud ne, jste káfir. Třetím pohledem je pohled dhýmí, káfirů, kteří jsou zastánci islámu. Dhýmí nevěří, že Mohamed byl prorok, ale nikdy neříkají nic, co by muslimy podráždilo. Dhýmí nikdy neurážejí islám a veškerou kritiku islámu odsuzují jako předpojatou. Uveďme si příklad tří pohledů. V Medíně seděl Mohamed celý den po boku své dvanáctileté ženy a sledoval, jak byly osmistem Židům stínány hlavy. Tito Židé přišli o hlavu, protože řekli, že Mohamed není Aláhovým prorokem. Muslimové pohlížejí na tyto popravy jako na něco nezbytného, protože popírat, že Mohamed je prorok, je urážkou islámu. A poprava je v tomto případě akceptovatelný čin, schválený od Aláha. Káfiři na tuto událost pohlížejí jako na důkaz džihadistického násilí islámu a špatný čin. Nazývají ho etnickou čistkou. Zastánci islámu, tedy dhýmí, říkají, že se jedná o historickou událost, že všechny kultury mají ve svých dějinách nějaké násilí a že bychom to neměli soudit. Ignorují islámskou víru, že Suna, Mohamedova slova a činy v minulosti, jsou dokonalým modelem i pro dnešní dobu, do budoucna a na věčnost. Podle různých pohledů bylo zabití 800 Židů buď špatným činem, dokonalým zbožným činem nebo jen další historickou událostí. Vyberte si sami. Tato kniha je psána z pohledu káfira, je tudíž káfirocentrická. Všechno v této knize nahlíží islám z pohledu, jaký vliv má na káfiry, tedy nemuslimy. To znamená, že zde náboženství nepřikládáme velký význam. O islámské náboženství se zajímají jen muslimové, ale islámská politická stanoviska mají dopad na všechny káfiry. Všimněte si, že se tu nesnažíme určit, co je správné a co špatné, jen uvádíme různá protichůdná hlediska. Zastánce islámu se snaží uvést nějaký spojující kompromis, to však není z logiky věci možné. Kapitola 2. Počátky Korán 4.13 A toto jsou omezení Aláhova. A kdokoliv poslouchá Aláha a posla jeho, tomu Aláh dá vstoupit do zahrad, pod nimiž řeky tekou a v nich nesmrtelný bude, a to úspěch je nesmírný. Mohamed řekl, že své první vidění anděla Gabriela měl ve 40 letech. O svá zjevení se podělil se svou rodinou a přáteli. Někteří se spolu s ním přidali k islámu, tedy podrobení. Nadejde soudný den a všichni, kdo nežili podle Mohamedových zjevení, přijdou do pekla. Mohamedovi útoky na vyznání praktikovaná v Mekce vyvolali nevraživost, jeho protivníkům bylo slibováno věčné mučení. Následovaly další hádky s obyvateli Meky, islám však přitáhl i mnohé Araby. Dětství Izák 115 Když bylo Mohamedovi 8 let, zemřel mu dědeček. Poté si ho k sobě vzal jeho strýc Abu tálip. Strýc ho brával sebou na obchodní cesty do Sýrie, což bylo velmi odlišné místo než Meka. Sýrie byla kultivovaná země, kde se vyznávalo křesťanství a která byla do velké míry součástí kosmopolitní kultury středozemí. Arabská abeceda pochází právě od syrských křesťanů, když byl Mohamed ještě dítě, nebyly v arabštině napsány žádné knihy. Manželství Izák 120 Když Mohamed vyrostl, najala si ho bohatá vdova a jeho vzdálená příbuzná Chadžíža jako prostředníka při obchodech se Sýrií. O Mohamedovi se říkalo, že má dobrou povahu a dobrý cit pro obchod. Obchodování mezi Mekou a Sýrií byl riskantní podnik, protože vypravení karavany a dohodnutí nejlepších podmínek v Sýrii vyžadovalo velké dovednosti. Mohamed vedl Chadžidžiny obchodní záležitosti dobře a ona měla ze svých obchodů dobré zisky. Izák 120. Nějaký čas poté, co si Chadžíža najala Mohameda jako svého obchodního zástupce, ho požádala o ruku. Vzali se a měli šest dětí. Jejich synové zemřeli ještě jako malí a čtyři dcery se dožili dospělosti. Monoteismus v Arábii Izák 144 Poté, co Římané zničili Jeruzalém, se Židé rozptýlili po celém Blízkém východě a tak byli Židé silně zastoupeni i v Arábii. Bylo tam mezi místními Araby i pár křesťanů, vlastně i Mohamedova manželka měla bratrance, který byl křesťan. Avšak křesťanství v oblasti Meky bylo neortodoxní Místní křesťané uctívali svatou trojici v podobě Boha, Ježíše a Marie. Izák 144. Židé a křesťané byli nazýváni lidem knihy. Protože v té době ještě nebyla vydána žádná kniha v arabštině, byl to výrazný charakteristický znak. Prameny arabských náboženství mají základ v ústní tradici a zvyklostech. Obyvatelé Meky znali židovské a brahámovské mýty. Prorok Izák 150 Mohamed setrvával někdy i měsíc v ústraní a vykonával náboženské praxe kurajšovců. Po skončení těchto ústraní chodívával obcházet kábu. Kába je krychlový kamenný blok, který je po staletí ústředním bodem islámských náboženských poutí. Izák 152 Ve 40 letech začal mít Mohamed vidění a začal slyšet hlasy. Tato vidění mu byla nejprve vyjevena ve spánku během měsíce Ramadánu, a byla tak jasná jako slunce za rozbřesku. Mohamed řekl, že k němu přišel anděl Gabriel s popsaným brokátem a nařídil mu, ať si to přečte. Anděl řekl, Korán 96.1 Odříkávejte, přednášej ve jménu pána svého, který stvořil člověka z kapky přilnavé stvořil. Korán 96.3 Odříkávejte, pán tvůj je nadmíru štědrý, ten jenž naučil perem, naučil člověka, co ještě neznal. Tábarí 1150. Mohamed se probral ze spánku. Nenáviděl extatické básníky a šílence. Myslel si, že je z něj teď básník nebo blázen, čili že je tím, co nenáviděl. Přemýšlel, že se zabije skokem z útesu. A již se vydal na cestu, odhodlán k tomuto činu. V půli cesty k útesu zaslechl hlas: Mohamede, ty jsi apoštol Aláhův a já jsem Gabriel. Zíral na anděla. A bez ohledu na to, kterým směrem se obrátil, vyjdění měl neustále před očima. Mohamed tam zůstal dlouho stát. Izák 156. První konvertitkou byla Mohamedova žena Chadžidža. Hned od počátku ho povzbuzovala a věřila mu. Věděla, že je to dobrý člověk, a nemyslela si, že by byl oklamán nebo že by se zbláznil. Modlitba. Izák 157 Mohamed začal provádět modlitby se svým novým pochopením. Nejprve dělal při každé modlitbě dvě poklony. Později zjistil, že by měl používat čtyři poklony na každou modlitbu. A dvě poklony, když je na cestách. Izák 158. Jednou, když pobýval na jedné hoře, měl vidění, ve kterému Gabriel vyjevil, jak provádět před modlitbou očistný obřad v podobě rituálního omývání. Šel domů a ukázal své ženě Chadži, jak zjistil, že by se nyní měli provádět obřady modlitby, a ona to začala dělat podle něj. Následujících sedm veršů slouží jako modlitba, která by se měla provádět pětkrát denně: Korán 1 1 až 7 Ve jménu Alláha milosrdného slitovného. Chvála Aláhovi, pánu lidstva veškerého, milosrdnému, slitovnému, vláci dne soudného. Tebe uctíváme a tebe o pomoc žádáme. Veď nás s tezkou přímou, s tezkou těch, jež zahrnu s milostí svou, ne těch, na něž si rozhněván, tedy židé, ani těch, kdo v bludu jsou, tedy křesťané. Kázání Jedním z mnoha bohů v Mekce byl Aláh, bůh v měsíce. Domorodá náboženství neměla pro svá mnohá božstva žádnou formální strukturu, ale Aláh měl mezi bohy vysoké postavení. Aláh byl hlavním bohem kmene Kurajšovců, k němuž patřil i Mohamed. A Mohamedův otec se jmenoval Abduláh, což znamená v otro. Mohamed kázal učení soudného dne. V Koránu se píše. Korán 83.10 Běda v ten den těm, kdož zalež prohlašují a za den soudný pokládají. Nepokládá jej za výmysl nikdo, kromě všech protivníků hříšných, kteří, když jsou jim přednášena naše znamení, říkají, to jsou povídačky starých. Však pozor. Naopak srdce její zrzivěla od toho, co si vysloužila. Však pozor. Věru, že budou v ten den od svého pána odděleni závěsem a potom budou hořet v ohni pekelném a posléze jim bude řečeno Hle, zde máte, co nazývali jste výmyslem. Po soudném dnu přijde ráj a peklo. Korán, 52.7. Trest pána tvého nevyhnutelně udeří a není nikoho, kdo jej zadrží. V den, kdy kymácení zakymácí nebem a hory se vydají na cestu pochodem, běda v ten den těm, kdo za lež to pokládali a jen v planém tlachání zábavu nalézali. Korán 52.13 v ten den budou veženi do ohně pekelného postrkem. Toto je oheň ten, jenž nazvali jste výmyslem. Kouzlo je to, či snad nevidíte? Hořte v něm a vytrvejte, či nevytrvejte. Vše pro nás jedno jest, vždyť odměnu jen za to, co vykonali jste, dostáváte. Korán 52.17 a boha bohabojní věru budou v zahradách a ve slastech radujíce se z toho, že pán jejich jim uštědřil a že pán jejich je trestu pekelného ušetřil. Jeste a pijte ve zdraví v odměnu za to, co jste vykonali. A spočívejte na pohovkách v řadách postavených. A oženíme je tam s dívkami velkých očí černých, krásnými společnicemi rozkoše. Izák 161 Každý člověk, který odmítl Mohamedova zjevení, má být potrestán na věčnost. Kultura náboženské tolerance v Mekce měla nyní nové náboženství, které hlásalo konec tolerance. Přijatelný byl pouze islám. Izák 166 Mohamed začal svou novou nauku otevřeně kázat. Po tři roky ji praktikoval v soukromí a pak s ní vyšel na veřejnost. Arabové vždy věřili v džiny, neviditelné bytosti z ohně. Ty se nyní objevily i v Koránu. Korán 51.56 A džiny a lidi jsem jedině proto stvořil, aby mě uctívali a nechci od nich žádný příděl obživy a netoužím potom, aby mě živili. Vždyť Aláh sám je živitel, vládce síly a nezvyklatelný. Izák 166 Muslimové se odebrali na okraji Meky, kde se chtěli o samotě modlit. Jednoho dne za nimi přišla skupinka kurajšovců, začala se jim vysmívat a došlo na potičku. Jeden muslim, Said, Sebral ze země čelistní kost z velblouda a udeřil s ní jednoho z korajšovců, tak, že začal krvácet. Tento násilný čin byl první prolitou krví ve jménu islámu. Izák 167. Když Mohamed hovořil o svém novém náboženství, nevzbuzovalo to v obyvatelích Meky žádné problémy. Pak začal odsuzovat jejich náboženství. Rituály a vyznání. Lidé z Meky se urazili a začali na Mohameda pohlížet jako na nepřítele. Naštěstí byl pod ochranou svého vlivného strýce Abu Taliba. Izák 170. Situace se zhoršila. Nyní ve městě panovalo otevřené nepřátelství. Rostežky se stupňovaly. A hádky vzbuzovaly čím dál větší vášně. Ve městě zavládly naprosté neschody. Kmen začal čerstvě konvertované muslimy urážet. Avšak Mohamedův stejíc Abu Tálib byl vážený Stařešina a byl schopen jej ochránit před opravdovou újmou. Toto je Mohamedova suna. Kapitola 3. Veřejná učení. Korán 3.32 Rci Poslouchejte Aláha a posla jeho. Jestliže se obrátíte zády, Aláh věru nemá rád káfiry. Zhrnutí Jak Mohamed nadále kázal islám, docházelo k dalším sporům. Jediným pravdivým náboženstvím byl islám. Mohamedovi oponenti byli odsouzeni do pekla. Vůdci se pomocí argumentů a žádosti o božský důkaz pokusili dokázat, že se Mohamed mílí. Mohamed nadále tvrdil, že Korán je jediným důkazem jeho božské mise, která je potřeba. A text Koránu i nadále trval na tom, že Mohamed je Aláhovým prorokem. Jakýkoliv odpor vůči tomu, co Mohamedově říká, je zlo. Spory v Mekce pokračovaly. Občané se tázali, proč nebyl Korán předán v kompletní podobě. Korán odsuzuje všechny, kdo s Mohamedem nesouhlasí. Korán 25.32 A říkají ti, kdož nevěří. Kdyby mu byl seslán Korán v jednom celku, uvěřili bychom. A sesíláme jej takto, abychom tím posílili srdce tvé a předčítáme jej z péčí nejvyšší. Korán 25.33 A neuvedou ti nevěřící podobenství žádné, aniž bychom ti k němu přinesli odpověď pravdivou, a výklad nejlepší. Ti, kteří schromážděni budou s tvářemi k peklu obrácenými, ti místa nejhorší mít budou a nejdále z cesty sejdou. V Mekce bylo mnoho vůdců, kteří Mohamedovi odolávali. Korán 38:55 však vzpůrným dostane se věru nejhoršího přebývání pekla, v němž hořet budou, hnusné to místo pro odpočívání. A nechť ochutnají nápojů vroucích a hnících a jiného podoby stejné i druhů různých. Toto je houf do pekel s vámi se řítící. Nebudou zde přivítáni a hořet budou v plameni. Izák, 183 Jednoho dne u Káby probíjeli mekánští Mohameda a jak je k ním nevraživý, když v tom se tam Mohamed objevil. Mekánští ho slovně napadli. On řekl, poslouchejte mě, s Aláhovou pomocí vám přivodím krve prolití. Kurajšovci byli touto výhruškou ohromeni. Odvětili, Mohamede, ty jsi nikdy nebyl násilník. Odejdi. Izák 184. Další den bylo u káby mnoho kurajšovců, když přišel Mohamed. Nahrnuli se k němu a řekli: Byl jsi to ty, kdo zavrhl naše bohy a naše náboženství. Mohamed přitakal: Jeden z nich ho popadl a Abu Bakr. Mohamedův přední stoupenec se protlačil dopředu a řekl Zabiješ snad muže za to, že prohlašuje, že Aláh je jeho pán? Na toho pustili. Meka bylo malé město a proběhly tam schůze, kde se občané radili, co si s Mohamedem počít. Korán 43.79 Že zosnovali nějakou lest? Však my také proti nim zosnujeme léčku. Či se domnívají, že neslyšíme tajemství jejich i skryté rozhovory? Věru, že ano, a vyslanci naši to u nich zapisují. Mohamed nadále hovořil o Aláhovi a Koránu. Na mnoha místech Koránu najdeme samočinné důkazy právoplatnosti Koránu a důkaz Aláha. Korán: 67, a nespatříš ve stvoření milosedného a nesouměrnost žádnou. Pozvedni jen zrak svůj, zda uvidíš trhlinu nějakou. A potom obrať svůj zrak ještě dvakrát a pohled tvůj se k tobě navrátí ponížen a vyčerpán námahou marnou. Další přes obyvateli Meky. Izák, 188-189 Za Mohamedem byla vyslána další skupina obyvatel Meky, aby zjistili, jestli dokážou urovnat toto bolestné rozdělení kmenů. Zkusili staré triky, a Mohamed opět odmítl nabízené peníze i moc. Říkal, že je na nich, aby se rozhodli, jestli chtějí trpět v příštím světě a že on má jediné řešení. Pokud to odmítnou spolu s jeho poselstvím, alách se o ně postará. Jeden z kurajšovců řekl, dobře, tato země je suchá. A tím jeho Aláh umístí vedle Meky řeku, ať Aláh přemístí hory pryč od Meky a ať Aláh vrátí život Kusajovi, našemu nejlepšímu vůdci. Izák 189. Mohamed řekl, že byl vyslán jako posel a ne, aby vykonával takovou práci, že mohou jeho poselství buď přijmout nebo odmítnout a pak trpět ztrátou. Na to jeden z nich řekl: Pošli anděla, ať tě potvrdí a dokáže nám, že se mílíme. Až bude ten anděl tady. Ať vytvoří Mohamedovi zahradu a hezký dům a obdaruje ho vším zlatem a stříbrem, které potřebuje. Když to uděláš, budeme vědět, že ty zastupuješ Aláha a my, že se mílíme. Kurajšovci požadovali jako důkaz zázraky: Korán 15:4 Nezahubili jsme žádné město, aniž se mu dostalo písma známého a žádný národ nemůže způsobit uspíšení ani oddálení termínu svého. Říkají, ty, Mohamede, jemuž připomenutí bylo sesláno, věruj si džinem posedlí. Proč pak k nám nepřivedeš anděli, pravdu výšli. Korán 15.8 My anděli jen k vykonání rozhodného sesíláme a potom nebudou káfiři k těm, jimž odklad je dán, patřit. My za jisté připomenutí jsme seslali a dobře je umíme ochránit. Již před tebou jsme k stranám dávným posly vyslali, avšak nepřišel k ním posel žádný, aby se mu neposmívali. Tak k tomu razíme cestu do srdcí hříšníků. Izák 189 Mohamed nevykonal zázraky, protože k tomu ho Aláh nepředurčil. Izák 189 Potom jeden z kurajšovců řekl, tak ať na nás spadne nebe roztříštěno na kusy, když říkáš, že by to pán dokázal. A když ne, tak neuvěříme. Mohamed řekl, že Aláh by to udělat mohl, kdyby to bylo jeho přání. A stejně tak by nemusel, pokud by si to přál. Izák 189. Na tomu odvětili. Nevěděl snad tvůj pán, že ti budeme klást takové otázky? Pokud ano, měl ti připravit lepší odpovědi. A tvůj pán ti mohl říci, co nám máš povědět, pokud neuvěříme. Slyšeli jsme, že onen Korán si dostal od muže jménem Al-Rahmán z jiného města. My nevěříme v Al-Rahmána. Naše svědomí je čisté. Buď musíme zničit my tebe, nebo ty nás. Přiveď své anděly a my jim uvěříme. Izák 191 Mohamed přišel ke Kábě a řekl lidem z Meky o všech strašných trestech v dějinách, které Aláh seslal na druhé, kteří nevěřili svým prorokům. To bylo nyní jedno z jeho nekončících témat. Jak Aláh zničil jiné, kteří stejně jako lidé z Meky neposlouchali muže jako je Mohamed. Příběh o potrestání Korán 23:40. Aláh řekl: Za chviličku budou věru mezi těmi, kdo šlitují. A uchvátil je skřiknutí: Skutečně, a učinili jsme je podobnými pěně, pryč s lidem nespravedlivým. Korán 23:42. Po nich jsme pak dali vzniknout jiným pokolením a žádný národ lhůtu svou neuspíší ani neodloží. Potom jsme vysílali posly jednoho za druhým, však kdykoliv přišel k nějakému národu posel jeho, za lháře jej prohlásili. A tak dali jsme následovat jednomu národu za druhým a učinili jsme je příběhy varovnými. Pryč s lidem, který nevěří. Mojžíš Korán 79.20 A Mojžíš znamení největší faraónovi skázal, však ten zaleš je prohlásil a neposlušný byl, a pak zády se otočil a pryč od Aláha pospíšil a lidi své si schromáždil a pak prohlásil. Já vaším pánem jsem největším a učinil jej Aláh na onom i tomto světě trestem varovným a pro toho, kdo naplněn je bázní, to věru bude poučením. Příběh o Abrahamovi a obětování Ismaela Korán 37.102 A když Ismael dospěl do věku, kdy s otcem se mohl podílet na úsilí, řekl Abraham – Sináčku, viděl jsem tě ve snu, že tě mám obětovat. Uvaž a řekni, jaké mínění máš. I odvětil, od můj, Učin co ti bylo poručeno, a bude-li Alá chtít, mne věru neochvějným shledáš. Izák 192. Protože Mohamed i Korán se hlásili k židovským kořenům, kurajšovci se rozhodli, že pošlou za židy do Medíny svého vypravěče, aby je požádal o pomoc. Izák 192. Rabíně řekli: Položte mu tyto tři otázky. Pokud bude znát odpověď, je to prorok, pokud ne, je to lhář. Co se stalo s mladými muži, kteří za starých časů zmizeli? Zeptejte se ho na mocného cestovatele, jenž dosáhl ke východu i západu. Zeptejte se, co je to duch. Izák 192 Když se vrátili do Meky, zašli za Mohamedem a položili mu ony tři otázky. Odvětil, že jim odpoví na druhý den. Dny ubíhaly, až nakonec uběhlo patnáct dní. Mohamed čekal na odpovědi od Gabriela. Lidé z Meky začali spekulovat. Mohamed nevěděl, co dělat. Neměl odpovědi, konečně měl vidění Gabriela. Korán 1964. Andělé řekli, a nesestupujeme, leč z rozkazu pána tvého a jemu náleží, co je před námi, co je za námi, i to, co je mezi tím, a pán tvůj není věru zapomnětlivým. Odpovědi na všechny otázky a prohlášení kurajšovců jsou uvedeny v Koránu. Pokud jde o otázku, co se stalo za starých časů s mladými muži, Jde o dobře známý dávný příběh, píše se tam. Korán 18.25 A setrvali oni v jeskyni své 300 let a přidáno je k tomu ještě devět. Rci. Aláh zná nejlépe, jak dlouho tam zůstali a jemu náleží nepoznatelné na nebesích i na zemi a on nejlépe je vidoucí a slyšící. A nemají oni kromě něho ochránce žádného, a on nečiní nikoho společníkem rozhodnutí svého. Co se týče otázky o mocném cestovateli, jde o Alexandra Velikého. Korán 1883. A vyptávají se tě na dvourohého, tedy Alexandra Velikého. Odpověď. Budu vám vyprávět příběh o něm. Upevnili jsme moc jeho na zemi a zahrnuli jsme jej prostředky k věcem všem. A on za nebeským šel lanem a když dospěl k slunce západu, shledal, že zapadá v prameni vroucím a nalezl lid nějaký poblíže. I řekli jsme mu, dvourohý, na tobě jest, zda potrestáš je, či zda zachováš se k ním dobře. Podle Koránu byl Alexandr Veliký Aláhovým prorokem. Otázka, co je duch? Korán 17.85 A vyptávat se tě budou na ducha, pravděpodobně Anděla Gabriela. Odpověz. Duch přichází z rozkazu pána mého, a bylo vám dáno zvědění jen ne mnoho. Poté, co židovští vůdci v Medíně pomohli lidem z Meky s otázkami, které mají položit Mohamedovi, objevují se v Koránu pevní negativní poznámky o židech. Korán 5.64 A říkají židé, boží ruka je spoutána okovy, Nechť jsou jejich ruce spoutány okovy. V soudný den budou mít Židé pravou ruku připoutanou kší. A nechť jsou prokleti za to, co říkají. Anulování. Změna v Koránu ohledně Židů neprošla bez povšimnutí. Zhruba tou dobou začali lidé z Meky upozorňovat Mohameda na to, že v Koránu se prvně říkalo jedno. A později zase něco jiného. Korán 16.101. A když zaměníme jeden verš veršem jiným, a Alách nejlépe zná, co se síla, říkají: Ty si vymýšlíš, však většina z nich nic neví. Korán 2.106. Kdykoliv zrušíme verš nějaký, či dáme ti na něj zapomenout, přineseme jiný, lepší nebo podobný. V Koránu je až 225 veršů zaměněných za pozdější verše. Říká se tomu anulování. Obecně anulování znamená, že pozdější verš anuluje neboli oslabuje dřívější protikladný verš. Avšak protože oba verše pocházejí od Aláha, mohou být v případě potřeby použity oba. Popravdě to vede k dualismu dvěma protikladným myšlenkám. Protikladným myšlenkám, které jsou obě pravdivé. Toto je Mohamedova Suna. Právě skončila ukázka z připravované knihy doktora Billa Warnera Islámská doktrína o křesťanech a židech. Co dodat nakonec? Jen to, že až tato kniha bude vydána, tak vás, které to bude zajímat, s ní seznámím. Je tu definitivní závěr. Takže od mikrofonu Svobodného rádia Studia Kalich se s vámi s přáním příjemných dní loučí autor celého cyklu Ivan Votava. Tak tedy, nashledanou.